Já jako doufám, že ty diváci nebudou moc jako LGBTQ fóbní, protože potom to by vlastně... Víš co, jsem docela překvapená v poslední dobou z toho, jak to lidi berou. To je pravda, že jako, to že je, jako no. Je furt strašně moc hejtrů na sociálních sítích, ale to jsou prostě všechno většinou děti. To. A lidi, co fakt nemají ty informace, ale my jsme tady o to, aby jsme ty informace dali. A vím si, že mně se fakt podařilo za můj život už i tady, tady prostě změnit trošku lidem. Prostě teď je taky to. Otázka, jak to vidějí lidi venku, ale to je přesně to, o co mi jde, protože lidi mají předsudky, to jsou ty přesně ty předsudky. A věřím tomu, že každý, kdo tady jsme z té komunity, jsme jako za tu svoji komunitu fakt z toho nejlepšího, co se mohli dát. No tak to myslím. Až na tebe teda. No, a jinak prostě skvělý, víš co? No, ne, víš, jak to myslím. Jako, jo, že, ale jo. Tak já se třeba bojím, že já jsem taková hodně docela stereotypní lesba, že to jako nemyslím, bude přesně o tom, že lesby jsou holky v klučičím v oblečení. Jo, jako něco, že něco, to lidi víš. Budou už tak vnímat. No, že se trošku bojím, že... No jenom, že o tom tyhle, ty můžeš prostě mluvit, tak jako každý jsme nějaký, že jo? Právě, o toho jsme tady, abychom o tom mluvili. Právě.